Přípravy na letošní v pořadí už 24. ročník Tříkrálové sbírky jsou v plném proudu. Koledníci do ulic vyrazí už v pondělí 1. ledna a budete-li chtít, mohou se podepsat na dveře vašich domovů. Křídy za tímto účelem už byly posvěceny v kapli domova pro seniory na Domském pahorku. Vždycky máme křídy bílé, letos máme i barevné, protože jsme se setkali v praxi s tím, že dveře jsou plastové, barevné, takže bílá křída není často vidět, takže jsme zvolili křídy barevné a máme k tomu letos i fixu, protože nabízíme i samolepky s potiskem anebo s psaným textem, který budou psát děti. Tříkrálová sbírka bude probíhat až do 14. ledna. Koledníky ovšem můžete potkat i na netradičních místech, například při novoročním výstupu. Je doba inovací a tak jsme si vymysleli, že letos vyzveme dárce ke koledování i na kopcích Českého středohoří a proto budeme účastni novoročních výstupů, a to na Kalich, Lovoš a Varhošť. Tyto kopce jsme si vybrali, protože jsou turisticky velmi zajímavé a proto tam vysíláme naše koledníky s celou výbavou. Nemůžeme vám na dveře sice napsat tu značku K plus M plus B plus 2024, ale budete si je moct napsat sami, protože koledníci budou rozdávat právě křídy. Z výtěžku Tříkrálové sbírky Charita Litoměřice nakoupí hlavně kompenzační a rehabilitační pomůcky pro seniory, a to včetně toaletního a sprchovacího křesla. Naši koledníci jsou děti, kteří se přihlásili dobrovolně ke koledování a k naplňování sbírky, proto prosím, buďte na ně hodní, vstřícní, usměvaví a štědří. Kromě vhazování mincí a bankovek do našich kasiček budeme rádi i za online platby, které probíhají formou QR kódu, na každé kasičce ho naleznete. A kasičky budeme rozpečeťovat 16. ledna po obědě, takže tam se dozvíme první částku a druhou částku z QR kódu se dozvíme na konci ledna. Výtěžek z Tříkrálového koledování určitě můžete sledovat na webových stránkách Charity Litoměřice, diecézní Charity Litoměřice, Tříkrálové sbírky, ale taky na stránkách Litoměřicko 24.